Pořád je to zábavný, má lidi pobavit a všechno, co má lidi pobavit a je dostatečně zajímavé, tak toho se já ráda zúčastním vždycky. Musím říct, že mě mnoho lidí strašilo, mnoho lidí se dokonce se mnou jako vadilo kvůli tomu, že jsem jdu, že se vydávám takzvaně v šanc, že mě znectí a nevím, co všechno ošklivýho mi udělá, no tak jsem vydává. Já si myslím, že tu práci dělá výborně, že takhle dlouho, takhle dobře lidi bavit, to není jen tak, to už fakt musí dobře umět. A já bych jako na něj zhlížím jako profikovi, nemám. Ano, to ano. To, když už jsem se sem teď odhodlala jít, tak teď už se těším.